Druhá věc, oč orgány činné v trestním řízení opírají mé obvinění. Říkají, a vy asi čekáte na odpověď na tuto otázku. Vzal David Rath úplatek? Já tvrdím, že nevzal. Když se podíváte do těch materiálů, které máme k dispozici jako torzo spisu, to je několik tisíc stran různých rádoby od poslechů a dalších věcí, všechno neúplné, nekompletní, vykuchané, tak i v tomto nekompletním torzu spisu naopak najdete spoustu vět a slov o tom, že peníze na volby, financování voleb. To tam najdete. Já to tady říkám proto, protože z těchto materiálů, samozřejmě, že to je tisíc stran, unikají a budou unikat různé pasáže. Tak je lepší, aby to zaznělo tady, teď, v tuto chvíli a dál to komentovat nebudu. Ale trvám na tom, že David Rath úplatek nevzal.